Dobrý večer, vítám vás u dalšího streamovaného rozhovoru Hate Free Talk na facebookové stránce Hate Free Culture. Mé jméno je Kateřina Čupeková a dnes si budu povídat s předsedkyní České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání Klárou Laurenčíkovou. Dobrý večer, Kláro. Dobrý večer, děkuji za pozvání. ČOSIV, který vedete společně s dalšími organizacemi, přibližně před 3 týdny apeloval na vládu, aby umožnila docházku do škol alespoň těm nejohroženějším dětem. Podle společné zprávy, kterou jste zveřejnili, je takovým dítětem už v České republice dnes každé vlastně 10. po roce pandemie. Děti jsou ohroženy jak sociálním znevýhodněním, ve kterém žijí a které jim znesnadňuje, stěžuje distanční výuku, tak také zhoršujícím se psychickým stavem. Po těch 3 týdnech odpověděl vám vlastně vůbec někdo z vlády, odpověděl vám někdo z ministerstva školství, máte nějakou reakci? Tak žádnou odpověď od ministerstva školství jsme nedostali. Jediné, na co nám odpověděl ředitel odboru základního vzdělávání ministerstva školství, tak to bylo poděkování za ještě doplňkový materiál k našemu apelu, který shrnul určité indikátory možného ohrožení dítěte během distanční výuky, a které jsme dali dohromady proto, abychom školám vlastně usnadnili takové děti identifikovat. Tak za tento doplňkový materiál nám pan ředitel poděkoval, ale jinak vlastně další reakce ze strany ministerstva školství nebyla. Já moc doufám, že třeba k některým našim doporučením ministerstvo ještě přihlédne v dalších krocích, které budou následovat, a že třeba se některé z našich doporučení ocitne v materiálech, které ministerstvo bude školám třeba ještě adresovat. Kdo ale reagoval velmi příznivě, tak to byli někteří radní pro školství z krajů a také nám děkovali někteří poslanci a senátoři a máme za to, že pozornost vůči tomuto tématu se nám podařilo přeci jen zvednout. Pojďte nám možná podobně jako tomu panu řediteli trošku definovat, více definovat ty ohrožené děti. Pojďme si říct ty indikátory, podle kterých jste ty děti vy vlastně identifikovali. Tak my jsme vlastně návrh těch indikátorů opravdu konzultovali s dětskými psychologi, psychiatry, s řediteli, s učiteli ze škol a vlastně jsme se společně radili o tom, co může být takovým znakem případného ohrožení dítěte v tomto čase, který by škola měla se pokusit nějak zachytit a reagovat na něj nějakou zvýšenou pomocí, podporou. Jednoznačně se všichni shodli na tom, že takovým rizikovým signálem je delší doba odpojení dítěte od online výuky. Myslíme si, že už 1 týden a více je nějaký jako údaj o tom, že se dítěti nemusí dobře dařit, ať už co do bezpečí v rodině, nebo třeba co do jeho nějaké psychické kondice ve vazbě na tu online formu výuky. Takže ta míra zapojení je důležitý faktor, který je vždycky potřeba brát nějak vážně a minimálně zjišťovat ještě třeba nějakou individuální komunikaci s dítětem, s rodinou, jestli se něco neděje a jestli dítě nepotřebuje nějakou další podporu, pomoc, třeba více individualizovanou ze strany učitele, asistenta nebo školního psychologa, speciálního pedagoga, pakliže na škole je. A těmi dalšími znaky, které mohou svědčit o tom, že dítě není v bezpečí nebo nedaří se mu po té psychické stránce, tak je vlastně nějaké atypické chování, třeba více agresivní, byť verbálně v tom online prostoru, třeba směrem k učiteli nebo ke spolužákům. Může to být ale naopak nějaká nezvyklá zamlklost, uzavřenost toho dítěte, nechuť se zapojovat vlastně do té výuky a do nějaké interaktivní práce během výuky. Může to být také dlouhodobě vyplá kamera, kdy řada dětí už prostě nemá kapacitu na to třeba jenom ukázat, že něčemu nerozumí, stydí se za to, že jim v učení něco uteklo, bojí se si říct o pomoc a vnímají to jako svoje selhání a vyplá kamera může být znakem toho, že jsou v nějakém problému a potřebují nějakou další pomoc a podporu. To, co také u některých dětí teď sledujeme více, tak je prostě neúměrně dlouhá doba trávená na technologiích, nejenom během výuky samotné, ale i vlastně potom během toho volného času, kdy děti dneska
nemůžou chodit ven s kamarády, nechodí do kroužků, nesportují. A pokud dítě třeba sdílí s ostatními spolužáky nějaké informace o tom, že ho někdo kontaktoval na sociálních sítích, někdo dospělý, že třeba se cítí být i nějak obtěžování, tak i toto je potřeba brát velmi vážně a vlastně s těmito informacemi cíleně pracovat. Za ty 3 týdny se situace vlastně ještě mnohem zhoršila, změnila. Možná i to byl důvod, proč se vám třeba někdo z vlády nebo z ministerstva školství neozval, protože se prostě opět řešil nouzový stav a lockdown. Tak pojďme si říct, jestli by vlastně něco z toho, co jste navrhovali, mohlo fungovat i tady v této stížené situaci. A jestli třeba i to někde takto ve světě funguje, že i když je ten lockdown v tom tvrdém režimu, není v tom nejtvrdším, v tom nejsme, protože průmysl se nezastavil, tak jestli vlastně děti můžou nějakým způsobem, nebo vybrané děti nejohroženější chodit nějakým způsobem do školy. Tak jsou systémy, kde i během uzavřených škol vlastně děti identifikované jako právě děti ohrožené mohou do školy docházet a vlastně učit se s podporou buď učitele nebo třeba asistenta pedagoga nebo nějakého školního poradenského pracovníka. A pak to, co navrhujeme dlouhodobě my, je nejenom možnost té individuální docházky do školy u těch dětí, kterým už se prostě nedaří po té dlouhé protahované karanténě a dlouhodobému plošnému zavření škol. A ta forma kontaktu jeden na jednoho, kterou jsme od jara doporučovali a po pár měsících tedy tuto možnost podpory vláda umožnila, tak je, myslím, jako velmi dobrá věc, která je potřeba a která u řady dětí teď opravdu dělá dobrou službu. To znamená, že řada dětí může dojít za asistentem, za učitelem, za školním psychologem a jeden na jednoho se potkat na půdě školy. A to je rozdílné dneska oproti tomu, co bylo možné na jaře, kdy tato forma vlastně podpory legálně umožněná nebyla. Ale u řady dětí ani tato vlastně individualizovaná forma přímo na půdě školy podpory nestačí. A potřebovali by domácí vlastně podporu skrze třeba asistenta pedagoga, který by alespoň jednou, dvakrát v týdnu došel do domácnosti za ohroženým dítětem, za dítětem, kterému se opravdu nedaří a nabídnul by vlastně nějakou přímou pomoc, podporu nejenom směrem k učení, ale i právě co do nějaké psychické vzpruhy a podpory toho daného dítěte. A tahle možnost vlastně zatím ještě stále legální není, ačkoliv třeba za lidmi se zdravotním postižením celou dobu během pandemie mohou docházet osobní asistenti, samozřejmě s respirátorem na obou stranách, na straně klienta i asistenta, a je to jednoznačně dobře, že toto je možné, ale domníváme se, že vlastně jiná zranitelná skupina, v tomhle případě děti buď ohrožené, nebo se zdravotním postižením, nebo děti s psychickými problémy, tuto formu podpory nemají a my si myslíme, že to je prostě nerovný přístup k nějakým kompenzačním a podpůrným mechanismům a že u řady dětí by právě toto mohlo zmírnit některé ty opravdu jakoby vážné negativní důsledky zavřených škol. Jak jste se vlastně vy dostávali k těm nejohroženějším dětem? Jednou z těch cest, co vlastně uvádíte v té své zprávě, byl průzkum Člověka v tísni, který na základě nějakých 800 respondentů vyhodnotil vlastně v něčem dost děsivá data. Můžeme se teďka na něj trošku blíž podívat. Mě na tom zaujalo několik bodů. Ten asi první z nich je, že až 20% rodičů dětí na distanční výuce do dneška škola žádným způsobem nekontaktovala. Tak jsem se chtěla zeptat, vlastně, jak je to možné a jestli je vůbec něco takového v souladu třeba se školským zákonem. On je právě problém v tom, že vlastně už rok vlastně apelujeme na to, aby ministerstvo školství vydalo nějaké opravdu závazné pokyny pro školy, jak vlastně zajišťovat podporu znevýhodněným dětem, které v tom normálním čase mají přiznaná nároková podpůrná opatření, tak jak vlastně tu podporu zajišťovat i v nějakém náhradním režimu během distanční výuky, protože děti s přiznanými podpůrnými opatřeními tento nárok mají pořád i během distanční výuky, nestratili jej. Ale tyhle vlastně závazné noty, závazná pravidla pro školy ještě
pořád vlastně nejsou na světě. Školám vlastně chybí nějaký jako pevný rámec, aby věděli, jak tu podporu přesně zajistit mohou a mají. A aby vlastně nedocházelo k tak rozdílným přístupům, které leckde po České republice vidíme, kdy na jedné straně je škola, která opravdu se zabývá tím, v jakých podmínkách se děti nachází, snaží se jim absolutně pomáhat ze všech svých sil a kapacit. Snaží se podporovat nejenom děti, ale třeba i rodiče. Nabízí konzultační, psychologické, podpůrné služby, síťuje se s dalšími třeba sociálními službami, s nízkoprahovými kluby, s knihovnami, spolupracuje s dobrovolníky, kteří chodí děti doučovat nebo je doučují online. A na druhé straně dochází k tomu, co jste sama zmínila, co vlastně potvrdil i výzkum Člověka v tísni, že jsou tady ale školy, které ještě stále se příliš nezabývají tím, že děti jsou ve velmi rozdílných podmínkách. A ty děti, které jsou v nějakých opravdu komplikovaných, náročných podmínkách, tak prostě potřebují větší podporu, individuální kontakt a pomoc. Ale tím, že neexistují vlastně ta závazná pravidla, tak ta praxe může být takhle roztříštěná, takhle jakoby rozdílná v jednotlivých školách, na jednotlivých místech v České republice. A to je špatně, protože každé dítě potřebuje být v bezpečí a když není, tak potřebuje vědět, kde hledat pomoc a potřebuje se k té pomoci dostat. A každé dítě potřebuje podporu v tom, aby to online učení zvládalo. Někteří to zvládají lépe, někteří hůře. A ti, kteří to zvládají hůře, tak jsou častokrát právě ti z těch rodin, kde rodiče buď nemají kompetence, neumí jim se školou pomoct, anebo prostě nemají kapacitu. Typicky třeba častokrát rodiče samoživitelé, kteří chodí do práce nebo prostě musí zvládat strašně moc povinností a nemají s kým se o tu péči o děti podělit a prostě nestíhají své děti podporovat v učení. A nebo jsou tady velké vlastně počty rodin, které se nachází v extrémní chudobě, řeší velmi vážné finanční, ekonomické problémy a prostě ta jejich dennodenní realita je tak těžká, tak náročná, že už prostě nemají sílu a prostor na to ještě řešit učení vlastních dětí. A za takovými dětmi je právě hrozně důležité, aby šla větší podpora a ideálně, aby došla přímo za nimi domů, tam, kde to je jenom trošku možné. Právě třeba skrz toho asistenta nebo nějakého dobrovolníka, který by dítěti pomáhal s doučováním nebo přes nějaké další třeba návazné sociální služby. Zmínila jste, že jsou školy, které to vlastně dělají dobře, tak možná, abychom nebyli tolik kritičtí a negativní. Mohla byste uvést nějaký příklad školy, která vlastně to zvládá dobře i přesto, že nemá takzvaně ty noty, o kterých jste mluvila z ministerstva školství a musela si je vlastně napsat, vytvořit sama? Takový školy je samozřejmě taky spousta a jsme za to hrozně rádi a jsme vždycky jako strašně vděční, když vidíme tu jako dobrou, poctivou práci mnoha učitelů, mnoha ředitelů, asistentů. A já můžu jmenovat klidně Základní škola Velké Hamry, Základní škola v Trmicích, základní škola tady třeba v Praze na Ličkově náměstí. Takový škol je spousta a ty školy vlastně spojuje snaha dobře porozumět potřebám dětí, které vzdělávají, rozumět tomu, v jakých podmínkách se děti nachází. Taky je spojuje určitá citlivost vůči tomu, jaké signály děti vysílají vlastně a snaha na ně dobře jako reagovat. A taky ty školy vlastně spojuje nějaká snaha hledat cesty, jak tu podporu každému opravdu zajistit, jak tu výuku udělat přátelskou, atraktivní, zajímavou, jak ji oživit, jak ji třeba v něčem zjednodušit, aby opravdu ta výuka byla přístupná co nejvíce dětem. A aby děti prostě nezhasínali v nějaké své motivaci a vůbec chuti do života, protože je pravda, že v téhle chvíli nejde tolik ani o samotné učení, jako o to, že opravdu řada dětí ztrácí motivaci prostě vůbec ráno vstát z postele a nemají moc na co se těšit. Přišli o obrovskou část toho, co tvořilo jejich život, co jim dělalo radost a vlastně nemůžou už dlouhou dobu naplňovat svoje nějaký základní vývojové potřeby, jako je třeba právě kontakt s vrstevníky, jako je rozvoj nějakých psychosociálních dovedností v kontaktu s druhými kamarády, kamarádkami, jako je rozvoj prostě nějakých svých individuálních talentů, ať už jde o sport nebo o umění, o nějakou lásku ke kultuře. Vlastně spousta zdrojů, které
nás dělali spokojenými, šťastnými, zdravými, tak najednou zmizela. A mám za to, že není fér, že ty restrikce se vlastně z obrovské části navázaly na takhle vlastně velkou a velmi zranitelnou skupinu naší společnosti, a to jsou děti. Je to velmi odlišný přístup od toho, co můžeme vidět v některých evropských zemích, kde se naopak všechno ostatní šetrnější dělá včas, dělá pečlivě a důsledně proto, aby právě co nejméně restrikcí a nějakých tvrdých opatření dopadalo na ty zranitelné články společnosti. S tou motivací, o které jste mluvila, s její ztrátou určitě souvisí i to, jestli děti dostávají nějakou zpětnou vazbu, nějaký feedback na tu svoji práci, kterou během distanční výuky odevzdávají. Z toho výzkumu Člověka v tísni vlastně vyplynulo, že 20% učitelů tu zadanou práci nekontroluje a 50% učitelů žádný feedback zpětný nedává. Pravidelný zpětný feedback. Tak jsem se chtěla zeptat, pokud jako rodič třeba mám pocit, že ta odezva té školy není taková, jaká by měla nebo mohla být, protože nevíme, jaká by měla být, pokud tady neexistují ty noty, o kterých jsme mluvili, tak můžu si vlastně vůbec někomu stěžovat, nebo jak se mám vlastně zachovat? Mám se nejprve ozvat tomu učiteli proaktivně nebo rovnou řediteli, netuším. Tak existují určitá doporučení, ale jsou to všechno měkká doporučení, ne úplně závazná. Proto je tam velký prostor pro nějaký individuální výklad třeba jednotlivých učitelů nebo i ředitelů škol. A já si myslím, že některé pevné zásady a pevná pravidla by měly být prostě řečeny závazně. Pokud vlastně učitelé, a je potřeba asi vysvětlit, že ten výzkum Člověka v tísni se primárně týkal vzdělávání dětí ze sociálně vyloučených lokalit, ze sociálně znevýhodněného prostředí. A pokud tedy takto velká část učitelů této skupiny dětí nedává zpětnou vazbu, tak samozřejmě přispívá k tomu, že děti budou ztrácet vnitřní motivaci a nebudou vidět smysl v tom dělat nějakou domácí přípravu, odevzdávat úkoly, protože všichni potřebujeme nějakou zpětnou vazbu na to, co vytváříme, o co se snažíme a minimálně třeba ocenění té naší snahy bez ohledu na výsledek, na to, jak jsme třeba byli úspěšní v tom závěru toho našeho snažení. Takže ta zpětná vazba učitele je strašně důležitá a je důležité, aby byla spravedlivá, aby právě reflektovala to, v jakých se nacházím podmínkách a aby reflektovala to úsilí, případně rozuměla tomu, proč třeba nemám kapacitu a sílu na to ten daný úkol zvládnout. Potom ta zpětná vazba může podporovat, posilovat vnitřní motivaci dítěte, pokračovat a vlastně snažit se pracovat dál. Pokud tu zpětnou vazbu moje dítě nedostává, tak já bych se určitě snažila, ale je potřeba říct, že mám na to prostor a kapacitu a možná i nějaké kompetence. Snažila bych se s tou školou o tom komunikovat, snažila bych se paní učitelce říct, že moje dítě je smutný, protože se o něco snažilo a ta zpětná vazba mu chybí. A tam, kde by ta zpětná vazba opravdu i přes nějaké naléhání a prosby nepřicházela, tak bych se asi pokusila i o komunikaci s vedením školy. Moje zkušenost je taková, že to leckdy pomůže a leckdy se vyjasní, že třeba jen došlo k nějakému nedorozumění, nebo myslím, že i řada učitelů teď je ve velkém presu a ve velké zátěži a někdy prostě třeba jenom něco nemusí stihnout, nebo prostě na to taky třeba nemají úplně dobrou jako sílu všechnu. A snažila bych se prostě komunikovat, no, tam, kde to jenom trošku jde. A myslím si, že je velmi těžký jít potom cestou nějakých tvrdých podnětů směrem třeba k České školní inspekci, protože to už chce nějakou vaší jako kompetenci umět takové podání sepsat, případně umět najít nějakou odbornou organizaci, která mi v tom jednání a podání toho podnětu pomůže. A to nemusí být pro spoustu rodičů vůbec jako dosažitelné. Tahle cesta nějaké obrany práv mého dítěte. Takže zkusila bych komunikovat, zkusila bych vysvětlit, jak se to dítě cítí, zprostředkovat vlastně pocity toho mýho dítěte paní učitelce a zkoušela bych se i nějak zajímat o to, proč se to třeba neděje. Jestli nejsou někde nějaké překážky třeba i na straně paní učitelky, která, když by se jednalo o nějaký dočasný výpadek v komunikaci, tak taky prostě může zažívat třeba těžké věci, může být přetížená tím, že má možná vlastní děti doma na onlineu a může se cítit prostě sama vyčerpaná. Myslím, že ta zátěž teď je fakt na mnoha z nás a že je fajn se o sebe jako zajímat a nějak si třeba dát nějaké pochopení, nějakou podporu.
i když jsme v různých rolích třeba a kontextech. Na průzkumu, nebo z průzkumu také vyplynulo, že až u pětiny dětí se vlastně přesto, že jsou, žijí v sociálním znevýhodnění, tak škola vlastně ani vůbec nezjišťovala, jestli mají doma počítač, přes který připojený počítač k internetu, přes který by vlastně mohli tu online výuku absolvovat. To znamená, že nám tedy někde v prostoru vlastně visí i takové trošku jako ztracené děti. Může se stát i, že ve stávající situaci ty děti třeba s tou školou nejsou vůbec v žádném kontaktu za ten rok nějakým způsobem? Na jaře se to stávalo. Česká školní inspekce mluvila dokonce o více než 10 000 dětech, které vlastně vypadávaly s připojením, neměly dobré technické zázemí. Těch dětí ale může být ještě mnohem víc. Já se domnívám, že ta situace se zlepšila od jara, že opravdu pomohly takové iniciativy jako Česko Digital nebo i peníze, které vlastně školy dostaly od vlády na to, aby si mohly pořídit nějakou technickou výbavu. Co mně přišlo jako zase nefér, byl ten klíč, který byl zvolen, kdy vlastně ta škola dostala takový objem peněz, kolik má učitelů na nákup té techniky. A vlastně tam neexistoval nějaký spravedlivý klíč, který by zohledňoval vlastně zátěž na straně těch žáků. Protože škola s týmem 35 učitelů v Praze v nějaké jako běžné zástavbě nemusí potřebovat tolik techniky pro děti a pro online výuku, jako třeba škola, která má stejný počet učitelů, ale přitom 100% dětí z velmi chudých rodin, bez jakékoliv podpory, jak na straně rodičů, tak právě na straně nějaké technické vybavenosti. Takže ten klíč z mého pohledu nezohledňoval vlastně ty podmínky, v kterých se jednotlivé školy nachází, a nezohledňoval vlastně ty zátěže na straně dětí. Takže víme, že v řadě škol, kde je skoro 100% dětí sociálně znevýhodněných z velmi chudého prostředí, tak ještě dneska větší část dětí tu techniku prostě nemá dostatečnou. Byť já jsem hrozně vděčná za všechny skvělé jako i sbírkový dobrovolnický iniciativy, které se dělaly a dělají proto, aby takových dětí bylo co nejméně, který ještě stále třeba nemají doma notebook nebo nemají data, nemají ani chytrý telefon, přes který by se třeba připojovali, byť třeba od svých rodičů. Co se ukazuje, že i ty děti, které nakonec tu technickou podporu dostaly, tak to nemusí stačit. Pokud třeba doma zase není bezpečno, žije mnoho lidí v malém prostoru a proto dítě vůbec nemusí být jednoduché udržet nějaký čas a strukturu toho, kdy se přihlásit, kde se vůbec přihlásím, jak se dostanu na tu konkrétní hodinu, kde si najdu ty úkoly, které jsou někde uložené v tom virtuálním prostoru, jak je odevzdám. To jsou vlastně docela náročné dovednosti, které po dětech vlastně dneska ta online výuka jako vyžaduje. A já vidím sama třeba na svých dětech, že jedno je ve čtvrté třídě, druhé ve druhé třídě a obě občas potřebují pomoc s tím, když jim vypadne připojení, pomoc něco najít někde v nějakém úložišti. Zapomenou, že se mají přihlásit z jedné hodiny na druhou a prostě ta jenom nějaká základní podpora rodiče, který je třeba vedle v místnosti, ale má kapacitu a umí jim pomoct, je prostě strašně důležitá pro to, aby z té online výuky neměli stres. Nevnímali ji prostě se strachem a postupně se jí vlastně nezačali víc a víc vyhýbat. A já si myslím, že právě spousta dětí, které jsou v rodinách, kde rodiče třeba ani nejsou, protože musí být v práci a není kdo by tam s těmi dětmi fyzicky byl, tak že ty děti bez nějaké domácí podpory, třeba nějakého jiného dospělého člověka, vůbec nemusí ten formát online výuky zvládat, i když třeba už mají ten počítač. Ještě když teda zůstaneme na chvíli do toho průzkumu, tak vlastně jsme se tam také dozvěděli, že čtvrtina dětí nerozumí té probírané látce, pokud už se jim teda podaří správně zapnout počítač, správně se připojit a zacházet dobře s tou platformou, na které je ta výuka vlastně poskytována. Tak víte vy, kolik vlastně těch dětí z toho znevýhodněného prostředí, sociálně znevýhodněného prostředí předtím nerozumělo té probírané látce, i když chodilo vlastně do školy, protože dá se asi předpokládat, že ne vždy všichni rozumí, tak jde o to, jak velké to zhoršení vlastně je.
Já si nejsem vědomá toho, že bychom měli nějaká jako podrobná data o tom, kolik dětí ze sociálně znevýhodněných rodin ve škole rozumí látce v tom běžném režimu, kdy jsou školy otevřené. Co ale zcela jistě víme, že v té běžné škole, v tom kontaktu živém, ten učitel má daleko větší šanci s těmi dětmi opravdu mít jako dobrý kontakt a všimnout si, že některé dítě vlastně není připojené do té výuky, to znamená, že nereaguje, nestíhá, je zřejmé, že něco nepochopilo a potřebuje nějakou pomoc navíc. Což v tom onlineu nemusí být vůbec tím učitelem jako postihnutelné. Nemusí to být zavnímané, ani ne třeba tak ze zlé vůle, to bych vůbec si nemyslela. Ale prostě protože ten obraz je velmi rozdílný, nevidíte na každé dítě dobře, někomu vypadává připojení a vy musíte držet strukturu hodiny a nějak jako nevypadnout z té své role. Byť vidíte, že třeba nějaké dítě by potřebovalo technickou pomoc, tak pokud nemáte po ruce asistenta, tak pro vás může být hrozně těžké toto řešit nějak paralelně v rámci výuky. A prostě ta šance, že vám uteče nějaké dítě z toho kontaktu a vy si nevšimnete, že vlastně nějakou část toho učiva nějaké konkrétní dítě jakoby nechytá, tak to se na tom onlineu prostě může stát s mnohem větší pravděpodobností. A máte mnohem míň i času, ale i příležitostí prostě zavnímat, jestli ty děti opravdu jsou naloděné a jestli prostě tu danou dovednost, tu danou jako informaci si osvojili a můžete pokračovat dál. Takže i když během i běžný výuky se samozřejmě děje, že se ne všechny děti úplně posouvají a vy se musíte u někoho víc zastavit a věnovat mu větší jako podporu a třeba i právě přes nějakou individuální pomoc asistenta ještě nabídnout nějakou další pomoc navíc, tak v tom onlineu je tohle prostě těžší a je těžší opravdu tou pozorností mít všechny ty děti jako připojené a všimnout si toho, že někdo se jako neposouvá a potřebuje opravdu pomoc navíc. Proto je tak strašně důležitý vlastně o těchto tématech i s dětmi mluvit a pořád jim vlastně nabízet tu další jako podporu, další pomoc a i je uklidňovat, fakt jako o to pečovat, aby děti nebyly zbytečně ve stresu, zbytečně pod obrovským tlakem, aby v té hodině bylo bezpečno, aby ty děti opravdu do toho učitele dostávaly tu nabídku, zeptejte se, když vám něco uteče, jsem tady pro vás, můžete mi ještě zavolat po hodině, můžeme se spojit jeden na jednoho, můžu vám dát ještě nějakou individuální konzultaci, když něčemu neporozumíte. Je to normální, nikomu nejde všechno. Tenhle čas je těžký a je důležitý, abyste hlavně byli v pohodě a abyste věděli, že jsem tady pro vás, když se i cokoliv třeba těžkýho děje doma. Já myslím, že v tomhle je ta role učitele teď strašně důležitá, protože vlastně děti, kromě svý blízký rodiny, nemusí už vidět vůbec nikoho jiného. A ten učitel je vlastně takový jako tykadlo do života toho dítěte a zároveň může být i tou pomocnou rukou, který se dítě může chytit, když prostě tu pomoc potřebuje a není třeba nikdo jiný v jeho blízkosti, kdo by takovou pomoc byl schopný nebo ochotný nabídnout. Těch informací, které vlastně ten výzkum přinesl, je ještě mnohem více. Je něco, co byste konkrétně ještě vyzvedla vy na závěr z toho průzkumu Člověka v tísni, co vám přišlo, že jsme třeba opomenuli, nebo co vám naopak přijde, že ještě nějakým detailem, drobností důležité? Tak mně ještě přišlo důležité vlastně další doplňkové šetření Člověka v tísni, které bylo zveřejněné krátce po tom výzkumu, který jste představovala vy. A sice, že děti vlastně postrádají, a obzvláště děti z nějakého sociálně znevýhodněného prostředí, postrádají z velké části nějakou dobrou informovanost o různých formách ohrožení nebo nějakých rizik, které se obzvlášť teď v tom čase onlineu k dětem dostávají daleko intenzivněji než v běžném chodu škol a celé společnosti. Vlastně ten výzkum Člověka v tísni se týkal vlastně zajištění nějakých programů primární prevence a přístupu dětem k ním a také vlastně v podobném duchu toto téma komunikoval výzkum kliniky adiktologie Lékařské fakulty, který také před pár týdny byl zveřejněn a ten vlastně upozorňoval na to, že obzvlášť v tomto čase je důležité věnovat v rámci té běžné výuky dostatek pravidelného času na to děti edukovat o bezpečnosti na internetu, vlastně učit je i nějakým pravidlům
bezpečného prostě fungování na sociálních sítích, bezpečného nakládání s technologiemi i co do nějaké seberegulace, práce s technologií jako s něčím, co je užitečné, ale co by nemělo jako pohltit celý můj čas a celou moji kapacitu, protože pak už to užitečné není a naopak mě to může velmi jako ohrožovat v nějakým třeba dalším i duševním zdraví. Víme z těch dat od kliniky adiktologie, že vzrostly vlastně významně návštěvy dětí třeba na pornografických vlastně serverech, že děti jsou teď daleko častěji kontaktováni nevhodnou formou, různými osobami na sociálních sítích a vlastně stávají se terčemi sexuálního obtěžování. A že paradoxně, byť tato témata jsou velmi aktuální, ona byla vždycky, ale teď jsou děti ještě víc nechráněné vlastně vůči těmto rizikům, tak jen pětina škol těmto tématům dává pravidelný prostor během online výuky. A já si myslím, že tohle je velký průšvih, o kterém je taky důležitý mluvit. A je důležitá matika, čeština, ale pokud to dítě nebude v bezpečí, nebude nějak emočně stabilní, a nebude rozumět tomu, jak zacházet s technologiemi, nebude schopné se chránit před různými riziky na internetu, tak ta matika ani čeština nemusí být to hlavní. A možná takové dítě ani pak nebude mít kapacitu na to se prostě v klidu učit a rozvíjet, když nebude v bezpečí, nebude v pohodě. A toto jsou podle mě nějaké informace, které je potřeba brát velmi vážně a které by měly být také součástí nějakých závazných pravidel pro školy, které třeba teď říkají, co škola má dělat, na co se má soustředit, čemu má věnovat dostatečný čas a prostor. A já si myslím, že je prostě důležité, aby ke všem dětem v tomhle čase šla nějaká cílená podpora ze strany učitele směrem k tomu, jak se chránit, jak pečovat o své duševní zdraví, kam se obracet, když jsem v průšvihu a potřebuju třeba nějakou krizovou pomoc a jak třeba si říct i o nějakou podporu ze strany učitele, asistenta nebo nějakých jiných dospěláků. Tím vlastně tak plynule přecházíme k té druhé části té vaší zprávy, která se týkala zhoršujícího se psychického stavu dětí. Jedna z organizací, která s vámi spolupracovala a podepsala se vlastně pod ten apel, je Locika, která poskytuje psychologickou pomoc dětem. A ta vlastně upozorňovala na to, že že je žádá mnohem více rodičů a dětí o pomoc, o nějaké psychologické poradenství, terapie a podobně. S jakými problémy vlastně teď během toho roku děti nejčastěji přicházely? Tak máte pravdu, spolupracujeme s Locikou, zároveň s dalšími organizacemi, jako třeba Nevypust duši, Dětské krizové centrum a další. A co se jednoznačně ukazuje od toho jara, že vlastně až trojnásobně více dětí teď hledá pomoc na vlastně různých krizových linkách, ať už telefonických, chatových, a že vlastně se děti na tyto krizové služby obrací s velmi vážnými problémy, jako je právě třeba mnohem častější týrání, sexuální zneužívání, násilí v blízkých vztazích, v rodinách, domácí násilí. Jsou to ale i velmi vážné, vlastně úzkostné, depresivní stavy, bohužel i sebevražedné tendence na straně dětí. A to nejenom těch, které se nachází v nějakých výrazně horších podmínkách a třeba ty rodiny těchto dětí byly v problémech daleko předtím, než začala pandemie. Ale ty vážné duševní problémy už vykazují i děti z běžných, stabilních rodin. A ukazuje se, že prostě ta dlouhodobá izolace, opravdu to celoplošné uzavření škol, má vlastně jednoznačně negativní důsledky na většinu dětí, nejenom těch, které tady se nachází v nějakých stížených rodinných podmínkách. Děti často hledají nějakou opravdu rychlou krizovou pomoc, poradenství. Potřebují terapeutickou pomoc, takovou pomoc, ale hledají častokrát i rodiče pro sebe a vlastně chtějí se radit, jak pracovat s emocemi dětí, které teď jsou jak v papiňáku, prostě uzavřené v těch domácnostech a každý stres vlastně rodičů se přenáší na děti. A obráceně, stres dětí se přenáší na rodiče. A vlastně strašně moc domácností v tuhle chvíli je pod obrovským tlakem a stresem. I třeba jenom tím, co se na nás každý den snáší z médií, kde vlastně všechny ty zprávy jsou jako extrémně poplašné, extrémně alarmující, extrémně vlastně zúzkostňující.
Zároveň, když si k tomu ještě přidáte vážné ekonomické problémy na straně mnoha rodin, kde rodiče přišli o zaměstnání, řeší, z čeho zaplatí nájem, z čeho zaplatí jídlo, když třeba jsou i v karanténě a vlastně jim vypadne třetina příjmů, tak vlastně všechny tyhle stresové faktory se sčítají. A pak, když ta rodina je dlouhodobě ve stresu, v nějaký dlouhodobý zátěž až přetížení, tak prostě to všechno se odráží potom na nějaký psychický pohodě, kondici toho dítěte. A víme od organizací, které se třeba specializují na domácí násilí, že až o 30 nebo dokonce 40% se někdy objevuje v zahraničních třeba zdrojích. Vlastně až o 40% vzrůstá domácí násilí. Jenom důsledkem toho obrovského stresu, v kterém rodiny jsou. To znamená, že jsou to vlastně jakoby nové případy násilí v blízkých vztazích, které jsou důsledkem toho, kolik lidí je znejištěných, kolik lidí má vážné existenční starosti, kolik lidí vlastně má obavu o sebe nebo o své blízké a necítí třeba na straně vlády nějakou důvěru, nerozumí těm opatřením, která se přijímají, přijdou jim chaotická a vlastně nemají pocit nějaké pevné opory v zádech, která vás provede tou krizí a vy máte i nějaký předpokládaný konec té krize, na který se můžete těšit, s kterým počítáte. Vlastně to protahování té krize, ty opakované lockdowny, které nefungují, protože nejsou provedené důsledně, tak vlastně zvyšují tu obrovskou nejistotu a zhoršují mnoho psychických problémů na straně jak dětí, tak dospělých. Ta protahovaná krize a ten nejasný, vlastně ta nejasná naděje na to, že to skončí a kdy to třeba skončí, tak to myslím, že je extrémně vyčerpávající pro všechny. Patří mezi ty problémy, které děti vlastně v ordinacích psychologů nebo přes online terapii řeší třeba i úmrtí v rodině? Přece jenom zemřelo 21 tisíc lidí a většině z nich bylo přes 70 let, tady asi pravděpodobně mluvíme o prarodičích, tak se dá předpokládat, že nějakého množství dětí se to dotklo. Jednoznačně vlastně ukazuje se, že i to téma smrti, které ještě častokrát té společnosti je spíše na okraji nebo je něčím, o čem je třeba těžké mluvit, o čem nejsme zvyklí mluvit, třeba normálně s dětmi, tak vlastně teď toto téma vystupuje jako významně do popředí. A já si myslím, že i o těchto tématech je právě strašně důležité s dětmi mluvit a třeba i skrze učitele a školu jim dát nějakou podporu v těchto tématech, v chápání toho, že život je konečný a že zároveň to může být pro každého jinak subjektivně náročné, když nám někdo blízký odejde, a že máme právo na to být smutní, být naštvaní, mít strach prostě na své emoce, ale že třeba je tady i škola, i pan učitel proto, abychom na to nebyli sami, aby jsme se někomu mohli svěřit, a abychom vlastně ta témata nemuseli zavírat sami do sebe, ale měli někde bezpečný prostor, kde je můžeme sdílet a kde dostaneme nějakou podporu, nějaký bezpečný rámec pro to, jak o nich mluvit a jak i třeba ty své emoce jako vyjádřit a nedržet je někde v sobě pod pokličkou. Skvělé služby, které nabízejí velkou pomoc a podporu školám, poskytují třeba organizace Wigmam, ale i třeba Cesta domů, který se specializují na nejenom pomoc těm, kteří odchází a jejich blízkým, ale i právě na nějakou osvětu a vzdělávání v těchto tématech spojených s umíráním, se smrtí, s odchodem blízkého člověka. A přijde mi skvělé, že jak Wigmam, tak Cesta domů vytvořili různé hezké metodické materiály i pro školy, i pro učitele, i pro rodiče. Jak vlastně s dětmi téma smrti komunikovat bezpečně, citlivě a jak je i provést a dát jim podporu v nějakých těžkých obdobích ztráty a truchlení, aby vlastně ty těžké zážitky se jenom někde nezapouzdřily a pak třeba nevyvřely někdy časem a nekontrolovaně a třeba ve chvíli, kdy ta podpora a pomoc nemusí být úplně na blízku. Máme tady teďka první dotaz od diváků. Paní Monika Horáková se ptá hodně konkrétně, jak tedy obsáhnout prakticky například 28 žáků ve třídě,
na distanční výuce a zohlednit všechna specifika všech žáků. Do toho pokračovat dál ve výuce, učit nové věci, procvičovat, dát dětem prostor pro diskuzi, splnit doporučení MŠMT maximálně 1 hodiny online výuky a do toho hodnotit žáky slovně či známkami. A to vše po dobu několika dlouhých měsíců za námi a nejspíš i mnoha dalších měsíců před námi. Já tomu dotazu úplně rozumím a mám chuť říct, že tohle se prostě nedá zvládnout v jednom člověku. A ty školy, které vlastně si uvědomují, v jak obrovské zátěži učitelé jsou, tak se snaží vlastně si trošku jako rozdělit třeba ty třídní týmy, tak aby paní učitelka měla na starost třeba jako výklad a představila nějaké učivo, ale zároveň měla k ruce jednu nebo třeba i dvě paní asistentky, které ještě třeba s dětmi potom v nějakých menších skupinkách to učivo nějak upevňují nebo se třeba věnují v kontaktu jeden na jednoho nějakým ještě individuálním následným podporám, konzultacím pro děti, které je potřebují. Souhlasím s tím, že ne vždycky se dá zvládnout tohle všechno, co tady asi teda paní učitelka jako představuje. Já bych teď v tuhle chvíli se snažila prostě ten stres sundat i z učitelů. Prostě se něco nestihne probrat. A myslím si, že teď je to o nějakých prioritách a že naší prioritou nesmí být to zvládnout, probrat všechno učivo, tak jako když jsou školy otevřené, bez ohledu na to, v jakých podmínkách se nachází děti a jak jsou na tom učitelé se svými silami, kapacitami. A že je úplně legitimní prioritizovat něco prostě nechat, něco posunout na později, třeba až budeme spolu zase ve třídě naživo. A souhlasím s tím, že to, co tady paní učitelka popisuje, tak není zvládnutelné jedním člověkem. Je tam prostě strašně důležitá ještě podpora dalších kolegů. A já třeba také jsem ve vedení jedné školy a my prostě do té podpory učitelů zapojujeme i kolegy z družin, kteří s dětmi třeba ještě po vyučování dělají nějaké doučování, dělají nějaké další aktivity, třeba pro ty děti, které právě jsou doma sami a potřebují ještě nějakou podporu a kontakt navíc. A opravdu si myslím, že je teď prioritou nás všech, aby učitelé zůstali zdraví, aby to prostě zvládli. A když učitelé budou přetížení, absolutně vystresovaní, demotivovaní, tak prostě nemůžou mít sílu na to držet děti, které v tomhle čase držet potřebují. Je to strašně těžký i pro učitele. Já tady možná můžu jenom nabídnout, kdyby paní Monika Horáková chtěla, tak my v rámci ČOSIVu na našem Facebooku i na našem webu pravidelně nabízíme různé formy podpory pro učitele, ať už nějakou třeba přímou konzultační, když se řeší třeba případ nějakého jednoho dítěte, které je nějak složité, náročné třeba svým chováním, svými projevy. Učitel se potřebuje s někým poradit, s někým zkonzultovat, kudy na to, jak třeba nastavit nějakou individuální podporu. Tak zároveň děláme webináře pro učitele, které jsou zaměřené na jejich vlastní odolnost, práci se stresem, práci s krizí. Máme na ně moc dobré zpětné vazby od učitelů i třeba školních poradenských pracovníků a asistentů. Tak když byste měla chuť, čas a sílu, tak vás moc rádi přivítáme. Některé z nich se konají už za pár dnů a zdá se nám, že to docela funguje. Učitelé nám dávají na ně dobré zpětné vazby. Pomocnou ruku v běžné výuce podávali učitelům často asistenti pedagoga a těch se vlastně týká i ta následující otázka od divačky paní Gabriely Bártové. Jak je to vlastně v současnosti s asistenty pedagoga nebo s jinou formou podpory znevýhodněných dětí, například dobrovolníci pro doučování. Pokud dítě nově potřebuje pomoc, jak se o ní rodina vlastně dneska dozví? A tak je to tak, že asistenti dál působí a opravdu dělají skvělou práci, ale kde právě doplňují ty kapacity paní učitelky a třeba s dětmi ještě pracují individuálně nebo v nějakých malých skupinkách. To, co si myslíme, že chybí, tak je ta možnost právě třeba i té podpory v domácím prostředí u těch dětí, které by ji velmi potřebovaly a ta online forma té podpory a toho kontaktu s asistentem nestačí. To, co asistenti také dělají, to už jsem říkala, tak je právě třeba doučování, nějaké konzultace navíc. Jsou i velmi hezké dobrovolnické iniciativy, které teď se snaží vlastně nabízet další kapacitu, další podporu dětem a rodičům právě třeba v té oblasti doučování. Tady můžu třeba jenom odkázat na hezký projekt, který se jmenuje Talentify Me,
spustila ho nadace Albatros Media, kde vlastně studenti nabízí doučování podporu mladším dětem na dobrovolnické bázi. Funguje to moc hezky. Zároveň vlastně řada pedagogických fakult právě i ve spolupráci se zmiňovaným Člověkem v tísni, tak vlastně rozjela různé dobrovolnické iniciativy směrem k dětem, k doučování těch dětí, které jsou nějak znevýhodněné a třeba jejich rodiče nemají buď kapacitu nebo dovednosti na to jim se školou pomáhat. Takže jestli můžu doporučit, tak Talentify Me, případně Člověk v tísni, v návaznosti potom na studenty z pedagogických fakult, to určitě jsou dobré kontakty, kde můžete hledat podporu a třeba i nějaké vrstevnické doučování, pakliže potřebujete pro své děti nebo pro děti nějakých přátel a blízkých. Když se teď vrátím tam, kde jsme tak trošku skončili předtím, než jsme začali odpovídat na dotazy divaček, tak bych se vlastně zeptala, pokud jste jako ohrožené děti vlastně identifikovali nebo řekli jste, že to může být vlastně každé desáté dítě v současném Česku, tak máte nějakou představu o tom, kdo by vybíral, jak by vybíral ty děti, které by se případně nějakou formou do té školy vracely, řekněme třeba klidně po ukončení toho nouzového nebo toho lockdownu tvrdšího, který teď aktuálně probíhá? Tak máte pravdu, že v některých zahraničních systémech vlastně i během uzavírky škol ty nejvíce ohrožené děti mohly do školy docházet. A byly to nejenom ty děti znevýhodněné, ohrožené, které jsem jmenovala, ale třeba také děti zaměstnanců služeb důležitých pro chod státu. My se domníváme, že vlastně není lepší klíč nebo taký férovější klíč, než opravdu dát ředitelům, učitelům, školním poradenským pracovníkům nějaké dobré noty pro to, jakých signálů si všímat a na základě jakých vlastně informací dětem nabídnout takovouhle formu podpory. My jsme přemýšleli o tom, že by vlastně mohly třeba být důležité, mohla být důležitá třeba doporučení OSPODu, že by to mohly být děti, které jsou v rámci sociálně právní ochrany dětí evidované jako děti ohrožené. Ale ani to nemusí úplně vždycky stačit, protože obrovské množství dětí, které v evidenci OSPODu nejsou a přesto v tuhle chvíli už jsou ohrožené, aniž by o nich kdokoliv ze systému nevěděl. A právě ta paní učitelka nebo paní školní psycholožka, speciální pedagožka může být třeba tím jediným člověkem ze systému, který může zavnímat, že to dané dítě už prostě neprospívá, už opravdu je v nějaké vážné jako krizi osobní a potřebuje tuhle formu vlastně podpory a pomoci. My víme, že některé školy vlastně tak trošku partizánsky těmto dětem tu možnost docházet vlastně zajišťují tak trošku proti nějakým oficiálním regulím a dělají to prostě proto, protože to považují za opravdu jako hrozně důležitý a spravedlivý vůči tomu, v jak vážném průšvihu se třeba to dané dítě doma nachází a jak už opravdu vážný jsou jeho psychické problémy. Je pořád možný ten kontakt jeden na jednoho, což je skvělý, že opravdu některé děti můžou dojít a potkat se jeden na jednoho s učitelem, s asistentem. Já jsem hrozně ráda, že tohle se podařilo po té jarní vlastně karanténě a zavřených školách vybojovat. Ale jak říkám, prostě u některých dětí ani tahle forma podpory nestačí, protože jsou v takových podmínkách, že do té školy prostě nedokážou dojít včas nebo vůbec třeba ani nemůžou do té školy se dopravit bez nějaké aktivní podpory pomoci rodičů a zatím bychom právě potřebovali mít možnost dostat legálně třeba toho asistenta pedagoga nebo nějakou jinou návaznou službu. Já jsem se na to ptala asi hlavně proto, protože nebudu asi jediná, kdo má pocit, že ta nálada ve společnosti po tom roce těch omezení je taková velmi, velmi rozpolcená, řekněme. A v situaci, kdy skoro od všech rodičů člověk slyší, že jeho dítě vlastně potřebuje zpátky do té školy, tak by asi ta společnost ne úplně snadno přijímala, že se vrací do té školy jenom některé děti. A chtěla jsem se zeptat, když jsme mluvili o těch zahraničních příkladech, tak jestli máte ze zahraničí nějaký příklad toho, jak se to nejenom podařilo v zahraničí realizovat, že by se třeba vracely jen některé děti, teď ale nemám na mysli třeba děti zdravotníků, mám na mysli děti, které jsou sami o sobě v nějaké problematické situaci,
a v, jak to vlastně veřejnosti, politice, ministerstva, ministerstvo školství příslušné vysvětlovalo tam, v té dané zemi. Já myslím, že je právě hrozně důležitý to, co jste řekla úplně na konci, vysvětlovalo. Jo. Já si vlastně myslím, že strašně moc věcí jako bývá pochopeno, když je dokážeme dobře vysvětlit. A proto mám jako určitou naději, že když bychom dokázali tu komunikaci vést dobře a dobře bychom vlastně vysvětlovali smysl a logiku těch opatření, tak by je větší část veřejnosti mohla akceptovat a podpořit. Ale to vysvětlování, srozumitelnost té komunikace a logika těch opatření prostě není dobrá, není srozumitelná. A pak rozumím tomu, že společnost je spíš víc a víc rozeštvávaná a ta nálada je prostě taková všeobecně blbá a lidi jsou strašně unavený, přetížený, vyděšený, naštvaný. A takže základ by dle mého pohledu opravdu měl být v té srozumitelnosti, logičnosti a schopnosti ty věci vysvětlovat. Zároveň i my v tom našem apelu, v těch našich doporučeních říkáme, že není dobré prostě postupovat tou optikou všechno nebo nic. A nebo zůstávat u toho scénáře některé děti nadlouho ano a ostatní musí dlouho čekat. My právě v tom našem apelu upozorňujeme na to, že spousta alternativ, které vlastně se vůbec nevyužívají v tom rozhodování o tom, jak vlastně přistupovat k uzavírce škol a k nějakým tedy omezujícím opatřením. My jsme třeba vůbec nevyužili důsledně takové možnosti, jako je výuka v malých skupinách, jako je rotační výuka, jako je výuka ve venkovních prostorách. Nevyužili jsme ani takové možnosti, jako je třeba neformální vzdělávání, volnočasové aktivity zase v malých skupinách, klidně třeba i s ochrannými pomůckami, tam, kde je to jako nutné, nebo kontakty jeden na jednoho, třeba v základních uměleckých školách, jedna paní učitelka, jedna holčička, která hraje na kytaru. To jsou všechno věci, které by těm dětem jako obrovsky zjednodušily život a vrátily v mnoha případech i chuť do života. A rodičům by obrovsky vlastně tyhle šetrnější opatření ulevily, protože by to nebylo buď všechno, anebo dlouho nic, buď někdo, a nebo nikdo. Jo. A já si myslím, že ten i teď vlastně v tuhle chvíli je strašně důležitý chystat dobrý plán chytrých postupných vlastně možností, jak ten návrat do škol manažovat. Právě uvažovat o těch alternativách, které jsem jmenovala, rotační výuka, výuka v malých skupinách, výuka ve venkovních prostorách. To, co jsme v tom zahraničí viděli, byla třeba třída rozdělená na dvě půlky, kdy jedna se učí pondělí až třeba středa a druhá se učí středa až pátek. I ten půl týden těm dětem udělá obrovsky dobrou službu, stejně tak rodičům, a to riziko v malém počtu dětí je samozřejmě menší přenosu té nákazy. Opět, výuka v malých skupinách ve venkovních prostorách riziko toho přenosu zase významně snižuje. Já teď rozumím tomu, že ta situace je opravdu tragická, extrémně vážná a je důležitý úplný lockdown. Ale i při tom úplném lockdownu je zásadní pravidelně vlastně monitorovat, jak se dětem daří, těm, které již vykazují nějaké rizikové signály, o kterých jsme mluvili, nabídnout další nějakou individualizovanou větší podporu a pomoc. A zároveň pracovat na tom všem, o čem se bavíme. Aby v té výuce byl prostor na sdílení, aby tam bylo bezpečno, aby učitel opravdu myslel na to, že děti mohou být ve velkém stresu, tlaku a snažil se vlastně ten tlak nějakým způsobem eliminovat a nabízet nějakou podporu, pomoc, pochopení, protože každé dítě ten čas zvládá jinak a je v jiných podmínkách. Bojujeme za to, aby ti asistenti mohli dojít za dítětem i během uzavřených škol. Ale už teď je strašně důležité chystat dobrý plán adaptace, podpory dobrého návratu těch dětí, které se do škol, doufejme, budou vracet. Protože je zřejmé, že bude část dětí, které budou potřebovat velkou pomoc v oblasti učení, nějakou klidnou, systematickou doučování, ale déle dobé, myslím, že nebudou stačit letní kempy. A zároveň tady budou děti, které budou potřebovat fakt výraznou psychosociální pomoc a podporu. Budou potřebovat klidný přístup, podporu v tom, aby se dokázali nějak dobře vrátit do běžných vztahů, do běžného fungování, do nějaký zase třeba pevný struktury dne a chodu školy. A je důležitý vlastně už na tohle všechno teď se jako chystat, vymýšlet dobré podpory učitelům, asistentům, školním poradenským pracovníkům a vlastně i ukazovat ty různé alternativy toho, jak ten návrat do škol může být
bezpečný, šetrný, ale přitom funkční pro co nejvíc dětí. Protože, jak už jsem říkala, jsme si naprosto vědomi toho, že touhle situací už opravdu strádá velká, velká většina dětí. Může tím způsobem, kdy se co nejvíce dětí vrátí do škol, tou cestou vlastně být očkování učitelů a testování dětí? A tak jednoznačně očkování učitelů je prostě důležitý předpoklad toho, aby se školy mohly začít otvírat. Testování dětí také, já se domnívám, že je důležité, aby to bylo testování neinvazivní, aby i ta logistika toho testování byla ze strany MŠMT doprovázená nějakými instrukcemi, jak třeba tu informaci o pozitivitě sdělovat citlivě, jak vlastně nastavit nějakou podporu tomu danému dítěti, které bude doma, aby zase nevypadávalo z výuky. A myslím, že také je důležité počítat s tím, že některé děti některých rodičů nebudou mít možnost se třeba nechat testovat, protože jejich rodiče se toho obávají, prostě s tímto přístupem nesouhlasí. A takové děti nemůžeme ale obětovat tomu prostředí nebo nějakému přístupu rodiny k očkování ve vazbě na školu, na jejich školní úspěch a musíme jim také zajistit vlastně nějakou formu podpory a to rozhodně nejenom přes nějaké úkoly, ale opravdu třeba přes snímání té výuky pomocí různých technologických podpor do domácího prostředí toho dítěte a třeba nějaké další ještě individuální konzultace, alespoň třeba ze strany asistenta nebo kombinovaně asistenta učitele. Prostě ty děti, které budou pozitivní, nebo děti, které z nějakého důvodu nebudou otestované, tak opět nemůžou vypadnout ze systému podpory. Ta situace v současnosti trvá rok, v podstatě skoro přesně. Objevují se občas silná vyjádření nejenom na sociálních sítích, ale i od odborníků, že se už jedná o ztracenou generaci, že ten rok těm dětem nikdo nenahradí a podobně. Jak to vidíte vy? Jak velký dopad podle vás na ty děti může mít rok tady této distanční a zpočátku, řekněme, velmi pomalu se rozjíždějící výuky, která se sice teď lepší, ale v mnoha ohledech stále není dokonalá nebo dobrá? Tak já se domnívám, že ty jako reálné dopady opravdu uvidíme až poté, co se děti do školy začnou vracet a co budeme schopni nějak déle době vyhodnocovat. Vlastně jak jako reálně velké vlastně ty negativní dopady toho lockdownu nebo těch zavřených škol a vlastně byly nejenom co do učení dětí a jejich nějakého progresu v té oblasti vzdělávání, ale právě i co do jejich jako duševního zdraví. Takže můžeme jenom předpokládat, ale nevíme jistě, jaká ta situace bude a opravdu se to ukáže až v čase. Domnívám se, že asi bych nemluvila o ztracené generaci, ale mluvila bych o velké části dětí, které budou potřebovat opravdu velkou pomoc, velkou podporu, velkou trpělivost. A rozhodně bych měla potřebu apelovat na to, abychom přistupovali vlastně k těm různým bezpečnostním opatřením opravdu férově a s citlivostí vůči zranitelným skupinám naší společnosti. A abychom se inspirovali tím dobrým, co se osvědčilo v zahraničí. A abychom opravdu naslouchali expertům, kteří od jara dávají vládě spoustu užitečných rad. Ale dá se říct, že velká část těch podnětů zůstává bez odpovědi. A děti jsou potom obětí vlastně nefunkční politiky, nefunkčního přístupu vlády. A to myslím, že je strašně nefér. A už úplně v krátkosti poslední věc, protože čas nám běží. Máte vy nějaký svůj odhad? Klidně řekněte jenom datum, kde se ty děti opravdu vrátí do škol? Já bych hrozně moc chtěla věřit tomu, že se třeba v půlce dubna začnou školy postupně otevírat. A myslím si, že by bylo skvělé, kdyby alespoň v nějakém tom alternativním režimu, dejme tomu do 2 měsíců od teď, byly ve školách všechny děti. Byť třeba by se střídali a ta výuka by byla rotační v malých skupinách, anebo opravdu téměř plně venkovní. Dobře, Kláro, tak já vám děkuji moc za váš čas. Divákům děkuji, že sledovali další Hate Free Talk a přeji vám hezký večer. Naschledanou. Děkuji za pozvání, naschledanou.